Sdružení obcí Hlučínska pravidelně organizuje akci spojenou s hromadným odběrem krve. V opavské nemocnici se tak scházejí nejen starostové, ale také další pracovníci obecních a městských úřadů. Akce darování krve se starosty obce Hlučínska se účastní určitě už víc jak 30 lidí za odběry minulý týden a tento týden. Podpořit však tuto bohulibou aktivitu může kdokoliv, kdo chce přispět a možná i někomu zachránit život. Já dávám krev po 8. V roce 2008 jsem přišla poprvé. Jsem vlastně využil ty nabídky a tak vlastně jsem říkal, proč ne, když to lidi potřebují a mě to nic neudělá. Mám dneska 40. odběr a využil jsem toho, že dávají starostové z Hlučínska, tak přišel jsem také. Chodím tady, dalo by se říct, pravidelně, když mě vyzvou a jsem ráda, že můžu jít a že můžu tu krev darovat, protože může pomoct dalším lidem. Určitě je to záslužná věc a mělo by to udělat každý, protože nikdy neví, kdo třeba i z rodiny to může potřebovat. Já jsem tady nebyl 10 let, předtím jsem dával 35krát. A teď jsem přišel poprvé zase darovat. Dneska jsem dokonce natáhla poprvé svého syna, tak doufám, že příště už pojede se mnou znovu a že se mu to bude líbit, jakože bude jako mladý kluk taky rád chodit a rád dělat něco pro společnost. Jsem tady dneska poprvé, jsem tady docela, dal bych si říct, že za taťku a mamka mě vlastně přemluvila. No. Jsem moc rád za to, že lidé chodí, že darují krev, někteří poprvé. A mám velkou radost, že i já mám dnes takové malé výročí, protože mám 10. odběr. Tak jsem rád, že můžu pomoct tady Slezské nemocnici a samozřejmě věřím, že i některým lidem, kteří tu krev mají, potřebují, tak doufám, že příště přijdou i další dárci. Tato akce se stala již pravidelnou součástí plánovaného kalendáře aktivit Sdružení obcí Hlučínska. Darování krve podporuje mnoho lidí, ale v této oblasti opravdu není dárců nikdy dost. A tak neváhejte a také pomozte. Já jsem se taky dlouho bál darovat krev a až jsem překonal ty obavy, tak jsem zjistil, že to vlastně v podstatě nic není. Takže určitě přijďte, nebojte se a můžete pomoci třeba některému člověkovi, který tu krev bude od vás potřebovat, takže přijďte. Pro Hlučínsko z Opavy Markéta Janíková.